get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám u dalšího videa. Omlouvám se, že se potichu, ale točíme to večer. Takže čus. Hej, jsme na svých dvojčatech, Jade a Karotka. A zjistila jsem, že se mi tady objevil prostě quest. Nevím, neudělala jsem reputačku. Fakt se mi neobjevilo, že jsem udělala reputačku a prostě tady najednou ji mám. Takže se tady udělal, nebo objevil se mi tady ten druhý race. U toho Green Dealu, takže si ho tady zajedeme. Teďkon to mám za 75 XP pro člověka, což je dobrý. Dost dobrý. Yeah. No, jo. A potom pro koně to bude za... Ježiš, co to je? Za koně to je 250 no, XP. Přesně tak. Ne, no tak, prosím tě. Já nesnáším nový race, já vůbec nevím, jak to tam funguje. No, toto pozor, já tady ten race znám na spaměť a přes toho failin. To je to fakt nejhorší race, co tady je na Susku. Nejtěžší. Já jsem ho nikdy v životě neviděla, takže asi to tak vypadá, že tak jedu. A nevím, proč mě začíná škrábat v krku. Jasně, bolí mě přicho, škrábe mě. No, tak jsme budeme obě dvě zítra nemocný, hej. Jasně, ty vole, ty injekci nebyla, vole, protilátka. Na to, abych to prostě ne to. Že jo. Ježiši, no tak, prosím tě, co to je za race? No tak, já ho nechci znova. No tak to potom, na to tvoje no tak, tam se dej bacha, jestli spadneš, tak už pak budeš muset ten race jet znova a tam šplháš po různých blbostech. To vidím, no. Doporučuji ti, až budeš přejíždět to dřevo, tak jeď pracovním cvalem, protože rychleji je toho dost nebezpečný. No, tam jsem spadla, trochu. A, trošku. Dobrý. Škoda, že tě nevidím, ty vole. A my totiž na sebe čekáme, my totiž trénujeme společně, takže každý den teďkom vlastně trénujeme. Dneska je úterý, ale vy to uvidíte až ve středu, protože není čas, abych to vyrenderovala a dala na YouTube, takže... Ona má na renderování v asi 5 videí, chudák. No hlavně jde o to, že já až dotrénuju, tak půjdu, že jo? A někdo mi spamuje na Skype, proč tuhle chvíli? Takže za to se omlouvám. To nebude virtual, virtual offline. To bude Uchirachel nebo Tania. Počkej, že by Verča tady v tuhle chvíli? To ne. Jestli neumřeli rodiče, tak ne. Oni to lidi nechápou, ale Verča má trošičku rodiče, jakože se musí ne, furt že učit je prostě přísný trošku, no. No, musí se furt učit a uklízet a tedy. Takže, protože většinou jsem tady jenom s N, z důvodu, že tady prostě není Verča. To samý, když je tady Tania, tak s ní velám, co můžu. N potom, Tania prostě odejde, že jo, a večer zase přijde N, že oni to prostě dávají, že prostě, že Verča je teda, Tania je tady teda, sakra, teď jsem to zamcela. Tania je tady brzo, jakože od dvou třeba do šesti, a v tu dobu třeba přijde N, jo, že to máme, že to je prostě jako to. Takže tak asi. Bože můj, já už nikdy nebudu do té skupiny dávat žádný svůj edit, ty vole. Už po mně 5 lidí chce, abych jim udělala edity. Toto máme novou úvodku, tak se podívejte na náš channel. To udělala Děkuji ti, Natko, za pochvaličku. Oh, 500 těch žrových šelení. Oh, mám 6441. No super, tak ho pojedeme znova. To si ale zajedeme už v tom, protože ty lidi nemusí vidět. Takže já se tady s vámi loučím. Omlouvám se, že jsem byla potichu a... Čus! Čus. Au!